Tady jsou pavouci, tady někde jsou pavouci, kejv pavouci. A ještě jsem ty doly neprošel, jsou strašně ohromný. Moc teda nesvítí, no. Natáhli. Ještě potřebuju ty kůže. A budu mít batoh konečně. Já se k těm diamantům snad nedohrabu, ty, kvůli tomu. Tak. Odnes to domů. No to zase tak daleko není. Jo, to máš pravdu, kolmene. Tak. No je noc. Je to ještě stejně, musím podchlupat. Kde bylo? Tam dole. Že bych to tu neosvítil, jo? Byl hodně pitomý. Koukejte, jak je to ještě hluboký, tamhle je další minecart, tam se ještě dole nebyl. To je jako dost mega. Tak jo. Tudy, tudy, jo, tudy. Tady to osvítím trošku, jakože tam zatím nejdu. A to je velká past, no, se štěrkem. Tak. Kolik mám torči, ještě dost, takže... Fuck! Jsem zapomněl. Jež, kovy oči. Ale stejně tohle mě zajímá. Může být ještě jeden spawner, já bych se vůbec nedivil. Že tady byl spawner. Oh, nice, tohle si tady zatím nechám. Tamhle ještě, už ho vidím. A zombík tady. Nejdřív trošku pročistím, mám ještě jeden meč, takže dobrý. Pojď sem. Mě stejně ještě stihne kousnout, šupák. Už je to s jídlem. Tak. Dej mi hlínu, dej mi víc. Dej mi víc své lásky, nebo nezbyde ti vůbec nic. No. Paráda. Tak mám dva spawnery. Vás pěkně osvítím, páci. OK. Meč udělám, že jo. Ale musím nejdřív nakopat koblíček. Tak. Kde mám ten bench? Blbě, že jo. Nevadí. Stává se. Jak jeden. Dva chci. No, super. Co je tady dál? Tady jsem ještě nebyl. Kolik už mám stringu? 23. A tady už nic. Jo, je tady chodba. Fajn. Hele, další minecart. Jejej, a je tu voda, takže to zadělám, čím to zadělám? Šup. Tak, nech si. Co tam máme dobrýho? To je docela pěkný. Ale docela mi chybí taky, jakože to... Melonový síry ty už mám. Torčky ty se hoděj, zlatý jablko, tyjo, že bych ho snědl. Proč ne, že?
Prvně premiéra se zlatým jablkem. Počkáte, tohle zlatý jablko se používá na počítač. Nice. Tam něco je? No, to udělám úplně jinak. Tohle si dám sem, tohle si dám takhle a udělám cestu. Já jsem mohl udělat rovnou a ušetřit si práci. Ještě jsem moc vysoko na diamanty. Já nechci dolů. Takhle, kdyby to bylo s diamantama, tak jsem bohatý. Ale tohle taky hodně potřebuji. Co to tam? Hele, to je z druhé strany, tam tudy jsem už šel. Tady prokopu. Vidím si tu torčku. Je. Tam je další podlaží. No. Musí spawner, že by. Jo, slyším tady pavouky. Tak to bude zajímavý. Kde seš, šupáku? Pode mnou bude asi spawner. A nebo to může být jenom... Hele, co to tady je? Tam se jdu podívat teda. Dělám takhle. Nějak trošku dropuji FPSka. O, to je překvapení. Ojoj. Podlakni se. Tak na tu páčku asi bych neměl sahat. Jo, je tady další spawner. Mám tři spawnery. Pojď. Jsem otrávený. Au, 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 au. Kurde. Fuj. No, to není dobrý. Tak, kde jsou ty brambory? Já si snad udělám štít. Jo, tady bych mohl spadnout, to se mi nechce. Pojď ty! Pojď, já nejsem zabiják monster. Jak to trvá dlouho ten efekt? To pěkně začíná teda. Já tady zdechnu, že jo? Já se k ním nemůžu dostat. A odpálit to nechci. Oh, už to snad je dobrý. Uj. Ještě tu někde syčí jeden. Jo, možná tady jsou další spawnery. Tohle to musím přerušit, nebo by to bouchlo. TNTčko se mi hodí. Já nevím, jestli... Minecart s bombou. Ty vole, tady je další! Já už vím, co to je! Pojď, pojď, pojď! Tam bude ještě jeden spawner. Jo, ten stůl je, já ho nechal někde jinde, no nevím. TNTčko použiju na něco. Tak, hop. Jeden stůl.
tady nahradit. Jo, ještě potřebuju dřevo. Ne, počkat, to by byla blbost. Tak. Diorit. Diorit. Bylo mi líp. Diorit. Diorit. Měl jsem favorit. Fajn. Fup. Já bych potřeboval obrácený, abych měl nekonečný zdroj ty lávy. Zatím... Kolikátka? Minus 2, tady asi diamanty nebudou. Tomhletom, i když se dají najít, jo. Krásu, já nevím kam. Kušoj! Nebudu tam kopat. Radši tohle pojď. Kam spadlo? Redstone. Ne, taky potřeba. A jak se ti líbí jinak můj resource pack? Co okol mene? Já jsem ho nechal částečně defaultní. Tady je další. Původně jsem na něm pracoval na Bedrock verzi. Už tak na webovce se dá najít. Dobrý. Tak já se podívám ještě hlouběji. I kdybych šel okolo diamantu, tak si ho prostě nevšimnu, že jo? Nějak mi torčky docházejí. To je blbý. Tady nic není, hele. To jsou zuby po dědečkovi. Slunce seno. Tak to tam nechám, mám ještě 5 torčí, jestli teda vydám někam jinam. Ještě nezabloudit, ok. Nic se vymotat. No. Jak to bylo tudy. Vypadá to, že... Jo, už jsem dobře. To mě je v pohodě, já jsem přemýšlel, že bych udělal ještě další textury. Desplate mám tak nějak jako hotové, keyblo a nějaký itemy a tak dál. Je tak půl na půl, no. Něco jsem vylepšil, něco jsem nechal. Jsem přemýšlel, že bych zase na tom zapracoval malinko. Tak, hop. Nějaký kytky jsem upravil, nějaký... Co? Nějaký stromy a tak dál. Dveře mám průhledný. Uj. To mohlo dopadnout blbě. No, sice jsem zatím nenašel žádný diamanty klasicky, abych je vykopal. Ale jsem na tom velice dobře. Ale on je hladný. No, pojď. Na Bedrocku si někdo stěžoval taky, že mu to tluče do toho do očí. Protože asi záviděl. Jo, tady je další železo. Měl nějaký bloky. Tak já se musím podívat ještě na ty jiný
Tamhle na ten minecart se půjdu podívat. Já za chvilku počkat, aby mi to tam nežuchlo tady. Ještě radši jeden. Já mám vždycky problém s tím, že někde stojím a spadnu, i když mám shift klik. Já něco vyzkouším. Alt L. Co nefunguje. Ne, já jsem dal Alt K. Tak, tady jsou různé. Takže tady je ten, jak on se jmenuje, automat, nebo tak nějak se vyslovuje, ale nejsem si jistý. A dá se opravovat, on je celý z bronzu, místo golemů chrání vesnice. Takže o to je to větší výzva. Tamhle jsem taky nebyl, že já nemám dost materiálu, abych tam došel, tak to zkusím takhle obejít. Ne. Okay. No. Dobře. Tak si poradíme. Sekírku mám. Se to musím nějak šikovně značit, jinak se tady ztratím. To mi trošku bude vadit. Tak ještě jinak. Na druhé straně už nic není, takže mi to fuk. Tak, kde pak máme 6 kousků. Hop, si možná mohl nechat. No. Co pak, něco nepovoleného? Že ty tečky. Děkuji moc krát, že jsi udělal klip. Moc si toho vážím. Je to jednoduchý. Jinak jsou příkazy, když dáš o službě, tam jsou vypsaný pro diváka. Stačí a můžeš dál pozorovat stream. Takže nepřerušeně. Takový příkazy u mě existují. To já potřebuji nějak dolů šikovně. No tak ručo pičo. No. Já stojím ve spánku. Dobrý. Tady musím nějak prokopat. Kompáč je v háji. Mám ještě jeden ubečený, nevadí. Tak si uděláme odbočku. Chtělo by to další uhlí. Uhlí ho mám doma dost, ale tady ne. Tak, počkat. Jo, jasně, chceš to položit sem a položím to vedle. Fajn, proč ne? Je potřebuji takhle. Tak, ať si tam nevadím. Torčka sem. Hotovo. Krumpáč. Nevidím přes ní. OK, tak znova. To měla být pivní lahev. Tady nic není. Co bude tady další minecart nebo něco? Ty mi neříkej, že jsou tak hluboký ty doly. Ty, takhle velký doly jsem nikdy nenašel. No meč ještě jo. Kde je uhlí, kde je uhlí? Já se tu ztratím, já už to vidím. Máme minecart. A tady další spawner. Ty jo, já mám 4 spawnery, jo. Tak pojď. Nevím, jestli bude stačit jedna, ale jeden pavouk tu šmajdá, to se mi nelíbí. O, do prčic. Pojď, toto asi nepojde bez toho meče. Takže, když to nejde jednoduše. Já jdu pryč.
No prdele, tady je další spawner! Kurde! Kde je ten další? Já nemám jídlo. Dva spawnery vedle sebe, no to mě po... Já tady umřu, že jo? Takže počká, já si se dám waypoint a musím napsat pavouci 2x. Tak ty kráso, tak to bylo teda. What the fatterman, no a já jsem pěkně nahranej. Já potřebuju udělat ten stůl, naštěstí mi teda neviděj. Hop, další stůl tady v mainu. Dám ti třeba sem, to je úplně jedno. Tak. Jo, jsem z toho úplně vyprášený. Takže, tak. Já se bojím normálně. Ah, tam je další. Kurňa, kolik vás? Oh. Dělej, dělej, dělej. Jak už jsem na syrový maset, jo. Horší, že nemám... Já se sem musím vrátit někdy. Jo, a teď kudy jsem přišel, že jo? No. Teď otázka, ty jo. Že tady jsem viděl ten spawner. Ty kráso. Já přišel jsem tamhle tudy. No. Já nevím, ty jo. Prčic, to není dobrý, jako vůbec není dobrý. Já jsem tudy nepřišel. Tak já jsem zabloudil. Ne? No, tady se svítí, fajn. Tak, chce to uhlí, jinak jsem v háji. No, nějaký koblo, jo. Přece se nebojíš vlkany. Vlkát se sem, ve 24. No, to se mi nehodí. OK. Kde je nějaký uhlí, prosím? Je tu tma, jak kdyby rance. Kde ty pavouci mě děsí. Zkusím tudy. Žádný. Dobrá. I najednou žádný uhlí nikde a předtím jsem byl uhlovej baron. Hej. Láva ještě, že to tady osvícuje, že oka. Tady je tma. To není dobrý. Tak. Já se jdu teda prokopat na další kus tam. Já si položím takhle kostku. Budu se modlit. O, železo. Jasně, to se mi hodí sice, ale ze železa neudělám nic.
Žádný světlo nebude. Rád bych posvítil, ale není čím. Já bych tu nežuchnul, musím dávat ty majzla. Kde bylo to železo? Jo, je tady. Už to mám osvícený, že bych tady někde byl. Já nevím, nevím. Počkat, tak já jsem hopsnu. Tam je další spawner. To je 6 spawnerů nebo 7 už jsem našel. No tak to ne, tohle nechceš. Diamantový spawner. Tohle bych měl. Prosím, aspoň jeden kousek uhlí. A kostlivci někde chrastějí, no to je taky fajn. Hele, co pak to tady máme? Do prčic, kostlivci! No, tak spawner na kostlivce. Já jsem si se měl dát i ty náhrobní kameny nebo bednu nebo něco takového. Tak. Tady nic není. Dobrý, no. Jo, to nechci teďka. Ale, no tak. A nebo to byl jenom jeden kostlivec, ale já bych řekl, že to jsou to spíš pavouci, že jo. Tohle budu potřebovat taky na nějaký kraftění, ale teďka nevím na co. A to se dá pěstovat taky. Když už jsem tady, že jo. Jo. No já tam nejdu. Lol. Tyve, kde je ten kostlivec? Trochu, kde seš? Já si to prokopu. No. A musím se nějak vrátit zpátky. No. Třeba jsem to tady... Dopr... Čic. Uf. Tak. Vesnice. Dobrá, vypadá to, že jdu domů. Dead point, tam jsem umřel. Kde to jsem? Hleme se, nová lokace. No, paráda. To je sice hezký, ale... Já bych radši uhlí. No, tak pojď. Já si tam nějak šikovně dostat. Já jsem chtěl jenom k tomu minecartu. Kole, kde seš? No to je pecka teda. Další železo. Teď ještě se dostat z těchto šílených dolů. Tak já to mám vyznačený částečně na ty mapy, jak by se nemusel bát, ale musím se dostat vejš. Zlato. Já jsem na 20, tady by mohly být taky diamanty. Nechci. Jdi do háje po boku, jo. Leze mi ta zimnice po zádech. Torčka. Je, yeah, já nemám co jíst. No, tak se žeru pavoučí oko. No. A co
co to tady jako svítí? A ono tady někde láma, počkat. Tam se nedostanu, ty, aby se to na mě nevylilo. To je moje tort? Ne, není. No, fajn. Ještě zkusím opatrně juknout semka. Geodeta. Já ne, geodeta, to jsem našel předtím. Já jsem vedle toho dungeonu, že jo? No pod dungeonem dalším. Kdybych se dostal domů. Hej. Jo, já jsem doma.